Aby ženy z Dolních Dunajovic ukázaly, že umí zpívat, založili před 17 lety ženský sbor. Následovali tak své mužské kolegy, kteří začali vystupovat o něco dříve. Oba sbory od té doby působí společně a svým zpěvem zpestřují mnohé kulturní akce. Protože vystupují nejen na domácí půdě, navázali za dobu své existence nejedno folklorní přátelství. Před 12 lety je napadlo pozvat spřátelené sbory do Dolních Dunajovic, kde uspořádali první setkání s pěsničků. My jsme jezdívali, byli jsme pozvani do sousedních dědin, tam něco takového bylo, dřív jsme to jmenovali májové zpívání, setkání s pěsničkou, každý tomu dal v té jedině nějaký název, no a nám psali bylo setkání s pěsničkou, protože jsme zvali do ženských sborů i chlapy, aby to bylo takové pestřejší. A kolik souborů tady dnes vystupuje a odkud jsou? Tak jsou tady Bojanovčanky, ty jsou z Dolních Bojanovic. Včil zpívali děvčata z Velké Nadveličku, z Bulhar, z Ostrožskej Novej Vsi, pak jsou to, tady zpívají Záhoráci, Smolínčané, Starobřeslaváci a samozřejmě Břeclavánek, který je tu taky. Letošní ročník představil 11 účinkujících, jak z řad ženských sborů, tak těch mužských a dětských. Mezi vystupujícími bylo také několik domácích solistů. Svým zpěvem všechny zaujala teprve 11letá Amálie Kováčová. Zpívání se věnuju nějak zhruba 7 let a ve folkloru jsem už od malička, asi tak od 2 let. A kdo tě k němu přivedl? Můj bratranec Pavel Karlík, co tady zpíval. A já se zeptám, já jsem tady slyšela, že už si absolvovala různé soutěže, mohla bys říct, které to byly? Tak dvakrát jsem se zúčastnila soutěže o malovaný tulipán, která byla ve Staré Břeclavi. A na obou dvou soutěžích jsem skončila druhá. A plánuješ se folkloru věnovat i do budoucna? Ano, určitě, protože mě to baví. Jak dlouho už se folkloru věnujete a co vás na tom nejvíce baví? Tak od malička se tomu věnuju a baví, no tak nemám, všady kam dojedu přes pole, mám kamarádu, jak jsou to Tvrdonice, Kostice, Kůty třeba, i za hranicama, takže těch kamarádů asi nejvíc. Přesně tak, takže od malička byl jsem tam vychováván, takže od mala chodím v kraji a taky přesně ta partia, ty písničky, ty kraje, všechno okolo.
11. rokem vystupují také ženy z Ostrožské Nové Vsi. Dolní Dunajovice velmi dobře znají a rádi je navštěvují. Minulý rok na podzim jsme měli 10. výročí, ale vzhledem k okolnostem, které u nás bezprostředně byly, že jsme dokončovali nový obecní úřad a kulturní středisko, tak jsme nemohli na podzim udělat oslavu, tak jsme to dělali 21. dubna letos a děvčata z Dolních Dunajovic opět u nás byla na vystoupení. Jezdíme sem hrozně rádi a když kdykoliv nás pozvou, tak rádi přijedeme, je to tady krásné. Ty písničky jsou samozřejmě jiné, ale je to tady nádherné, rádi sem jezdíme a zase na oplátku zveme děvčata zase k nám. Jaké písničky jste si připravili pro dnešní vystoupení? My už jsme odespívali, ale máme novou uměleckou vedoucí, členku cymbálové muziky naší a děláme pásma buď ze Slovácka, anebo tak kousek to máme na Horňácko k Velké, anebo Brodsko, no tam je písniček, my si můžeme vybírat.